Nazdar, nazdar. Tak, chci jenom tady udělat rychlé shrnutí tohodle víkendu. Teďka jsem tady ve vlaku, jedu z Olomouce, jo. Swag on point. OK. A jedu do Prahy. Máme příjezd někdy lehce po třetí, tak to ještě asi naběhnu na PBP a Salzburg Dax. Tak doufám, že až tam přijdu, tak bude už PBP mít krásné vedení, vole, že to bude třeba 20-0, až tam přijdu, OK? Protože minulý týden se nedal jen touchdown v Ostudy. Ale, co chci zhodnotit, je tady Přerov Mammoths, jo, nějaký to tam rozhodčí, to tam rozhodčoval, vysvětloval a říkal to tam jako Mamuts? Ne, Mammoths, baby, OK? A prostě bylo to úplně fajn, úplně paráda, vlakem jsem se tam dostal, kámo, úplně, jo, ale co pro vás jsem musel obětovat, jak já jsem byl napumpovaný v pátek z práce, tak jsem byl úplně prostě hyped up, úplně nabuzený, tak jsem si říkal, já půjdu ještě cvičit v pátek večer, kámo. A tak jsem šel cvičit, kámo, a prostě úplně, já jsem pak v sobotu vstával a úplně mě všechno bolelo, kámo, já jsem dělal takhle, já to už znázorním jenom jednou rukou, jo. Takhle jsem dělal ten swing, kde takhle chytíš tu činku takhle na ty tricepsy a úplně, kámo, ty vole, ne, úplně mě všechno bolí. Takže i takhle udělat mě bolí jak svině. A šel jsem teda v pátek spát a úplně jsem se probudil v noci, kámo. Úplně jsem tady měl takhle bouly tady úplně na tom tricepsu. Úplně nemohl jsem takhle udělat. Musel jsem prostě takhle, jo, takhle pak, vidíte to tady? Vidíte to tam? A pak jsem takhle chodil jako zombie, úplně mě bolely ty tricepsy, to bylo úplně šílený. Vstal jsem úplně nevyspalej, kámo, v 7:30 v sobotu, úplně jsem říkal, já tam nepůjdu, kámo, já nevím, co se tady děje, proč já jsem šel cvičit, taková chyba. A prostě, vole, nějak jsem se zmožil, prostě nastoupil jsem do vlaku na Hlaváku, že já tam mám kousek, mám jednu zastávku metrem, a pak jsem tam vlez do toho vlaku, šel jsem hned spát, no a probudil jsem se pak někde v Přerově, takže fajn, jo, a bylo to úplně easy najít to hřiště, jo, prostě autobus za 10 korun a dá se tam platit kartou, no vynikající Přerov, good fucking job. Hned jsem to tam našel, vedle nějakých jeslí to tam bylo, jo, mamutí jesle, viděli jste na story. A pak jsem tam naběh, viděl jsem tam ty patrioty, říkám, okay. Pak jsem tam viděl ty borce z Přerova, říkám, let's go. A pak jsem ale měl hlad, protože já jsem celý den nic nejedl. Tak já jsem tam hned kousek, tam byl nějaký Kaufland, kámo, tak jsem tam naběh, tam bylo nějaký asijský bistro, Kyoto, vynikající, dal jsem si nějaký smažený nudle s 3 druhy masmy a to bylo dobrý, kámo. Pak hned zase za 5 minut jsem na stadioně, prostě 5 minut takhle kousínek, pak jsem tam naběh, říkám nazdar, byl tam ten junior D-tackle, co hraje občas quarterbacka, tak borec, kámo, tomu jsem řekl čau, tak jsem čau Matějovi receiver číslo 4 a ten tam dal, když byl v prodloužení, když bylo 3. a 11, tak tam dal ten kritický 8yardový catch, jo, aby pak udělal jednodušší ten conversion na 4. down. Borec, kámo. I když celý zápas toho Matěje tam hlídal ten Buzna z Plzně, číslo 6, a to byl v interference každou akci. Jako já chápu, že ten rozhodčí to nemůže házet furt dokola, kámo, protože ty vole, prostě to by nedělal nic jinýho, ale jako aspoň jednou, dvakrát to mohl chodit, kámo, byl se interference celou dobu na něho bylo interference. Ale tak co se dá dělat? No a pak jsem šel k tomu stánku, koupil jsem, říkám, já mám jebu vstupný, ale koupil jsem si triko, koupil jsem si kšiltovku, novej swag, že jo, pimp a krásný stadion, kámo, měl se to takhle jako vyvýšený, rovnalo se to docela jakoby, přirovnal bych to k atletáku Slavie stadion Praha. Jo, ASK Slavie Praha stadion, kde bývali hráli Panthers a minulou roku tam hráli Lions Elf. Ale s tím, že tam to měli vyvýšený v Přerově. V Přerově to měli líp udělaný, že to bylo vyvýšený. Takže na to bylo mnohem líp vidět.
A prostě paráda, kámo, já jsem stejně celou dobu stál, jo, kdo sedí u fotbalu. Prostě to je emoční sport, prostě do toho se musíš tam do toho zapojit, OK? Tak, dojmy, pocity ze zápasu, prostě jako přerovská obrana, bude paráda, kámo, nepustili jejich offense k ničemu, jeden touchdown na konci první půlky a to bylo všechno, jo, ten druhý skorování bylo pick six, takže přerovská obrana mega, kámo, hráli dobře i jejich special týmy, určitě měli dobrý kick-off, return, přerov, měli i docela dobrý punt return, jo, takže fajn. Jo, pardon, mě tady někdo vyrušuje. Tak, ještě že tady pauza. Tak, si myslel, že jdu na černo, ty vole, já neplatím vstupný na zápasech, ale lístek de velaků si koupím. Tak, co jsem to říkal, jo, s tím, jo, že jakoby ale přerovská offense jako nic moc, kámo. Randall Moore, kámo, já už jsem tam na začátku čtvrtiny, jak prohrávali 13-0. Já jsem tam měl 100 chutí naběhnout tomu Randallovi, jo. Víte, co je jeho nová přezdívka? Randall more turnovers than a bakery. Chápete? Protože Apple turnover je takovej pamosek, prostě takovej baked good v Americe. Takže on má víc turnovers než celá fucking pekárna. Randall Moore. Jo? Takže já už jsem mu tam úplně účtoval 1000 za ten fumble, 1000 za druhý fumble a 1000 za interception a 5000 za ten pick six. On tam měl účet 8000 korun už u mě. Randall. Ale naštěstí dal srovnávací touchdown a pak v overtimeu dal ten game winning touchdown, takže jsem mu to trošku odpustil. A na čem jsme se... Nezavřel dveře, ty vole, co to je za nevychovanýho revizora? Můžeme pokračovat. Tak, ten Randall Moore, tak jsem mu to odpustil tomu Randallovi, jo? Takže Randall, máš second life, ale tohle ti nebude procházet, jak jako s tímhletím bude porazíš Nitru, nebo Ostravu, jo? Jako Vysočinu to dáte easy, takový shity, ale prostě, jak porazíš Ostravu s takovýmhle 4 turnovers, baby, jo? Oni furt házeli a já to asi trochu chápu, proč ten coach Bob, proč to jako dělal, protože že jo, Plzeň porazíš asi tím, že jenom budeš běhat. No ale my tady nehrajeme na to, abychom porazili Plzeň, že jo. Přerov jde do finále. Takže to musí prostě tam tu pass game develop, no musí na to nějak se rozehrát s tou pass game. Jo, protože Ostravu neporazíš jenom tím, že budeš běhat. Neporazíš Nitru jenom tím, že budeš běhat. Takže se na to musí trošku takhle připravit. Ale jinak fajn, hrozně se mi líbilo pak, jak to rozdělili v té čtvrtině. Filip Novotný zase samozřejmě 80-yardový catch over the middle, prostě paráda, jo. Randall Moore se konečně rozházel, hráli fakt dobře, líbil se mi i těch receiver 86, moc balony na něho neletěly, ale jako byl volnej, mi přišlo. A prostě jako super, no. Co musíte potrénovat, prosím, ty vole, ale fakt kurva, trénujte to taky někdy. Prosím, field goal. Vy jste minuli 30-yardový field goal a pak jste minuli extra point. Nemuselo to jít do prodloužení. Kdybyste prostě ten fucking extra point dali, tak jste vyhráli už rovnou tam. Jo? To je prostě, prosím, trénujte field goal. To je jedno moje přání, prosím, pro Přerov. Trénujte field goal. OK? A jinak úplná paráda, lebeda, pak jsem odjel ze stadionu vítězně, na vítězný vlně, samozřejmě, jo, jsem se tam modlil celou dobu za vás, Bůh byl s vámi, jo, protože já jsem tam fakt udělal několik modliteb a nejvíc jsem se modlil za to, ať se nikdo nezraní a děkoval jsem mu za to, že neprší Bohovi, ale pak jsem ho požádal, ať prostě dát mamutům sílu do záta, prostě vítr do záta, ať rozdupou ty Patriot, Bulldog, Tornados, jo. Takže asi tak.
Pak po zápase jsem hezky jel busem zase za 10 korun, krásně úplně, hned na nádražíčko, pak hned Olomoucko, dal jsem tam smažený pak v Olomouci, když jsem přijel, jsem dělal smažený žampiony se šopským salátem a brambůrky, pokecal jsem se mikinu omastkem, nevadí, vypere se. A prostě pak jsem šel zase spát, jo, hned krásný Airbnb, 8. patro, Olomouc, Švajcerova, let's go, jo, ještě teda předtím jsem naběhl do Lidlu, koupil jsem si 7 donutů, čokoládových, jo, sklidnil jsem, chtěl jsem jít 10, ale 7 jsem si řekl, že je dobrý, jo, protože těch touchdownů taky nebylo tolik, byly jenom 3. Tak taky prostě jsem si řekl, OK, nedám si jich tolik, ale v pohodě, OK. Probudil jsem se ráno a samozřejmě, co jsem udělal v neděli ráno. Jako správný občan České republiky a vychovaný slušný člověk. Došel jsem do kostela, tam pozdravit všechny Olomoucky. Pepa tam byl, kámo, v kostele, Michal tam byl v kostele, borci. Jo, to jsou ty real borci, ty, co chodí v neděli do kostela. Protože Mamut se připravuje na vítězství. Pardon. Mamut se připravuje na bitvu, ale vítězství přichází od Pána. Amen.